Pan Mrázek vytáčí naše občany v ranní show na Evropě 2. A to každý den v 7:05 a v 8:40. Prodejna, dobrý den. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Prosím vás, vy tam máte zvířátka? Máme, no. Podívejte se, já jsem ze střeleckého spolku. Já bych potřeboval nějaký, co tam máte? No, jako zvířátka, morčátka, králíčky, papoušky. Králíčky, papoušky, křečky. Já bych si vzal nějaký papoušky a nějaký křečky, protože máme zítra mistrák. Aha. No, dobře, tak se přijďte podívat. No, protože naši střelci by si chtěli s něčím pořádně pohrát. No, hrát můžete, jako hrát se může s morčátkem, jako klidně, s králíčkem, klidně. S králíčkem. A kolik stojí králíček? 240. No tak to se mi zdá ideální králíček. Králíček je hezký, mazlivý. A utíkají rychle, nebo? No, utíkají, no, je moc nerychlé. Moc ne, jo? No. Takže se do nich můžeme trefit v pohodě. A čím? No my máme střelecký závody zítra, malorážku. Ale no, tak to si děláte legraci, ne? Já doufám, že tam máte nějaký zvíře, který nám nechcípne po první ráně. No jo, tak jako každý zvíře má svoji životnost, že jo, jako nebo dílku života. Ten Rozumím. králíček se dožívá tak těch 5 let. Ale to má hodně velký štěstí, ne? Jak se to veme, no. A kolik byste nám jich mohli prodat? Helejte, u nás určitě ne. Na takovýhle akce ani jednoho. Ani kdyby jenom na házení nožem? Helejte, já nemám žádný takový zvíře, který něco vydrží. Každý to zvířátko potřebuje určitou péči, že jo? Jako nemůžete s žádným zvířátkem házet a... Ne, s nima by se neházelo. Nože by se házely. To je hezký. To Já máte... bych si vzal. Zvířátka nejsou od toho, aby se zabíjeli, ale od toho, aby se chovali a mazlili. Aha, no tak to je změna. Ano. Dobrý. Znáte pana Bareše? No. Dobře, tak jo. To je lékař malých zvířat. No. Já je zabijím a on je léčí. Na Evropě 2. Tak jo, tak se mějte moc hezky. Vy se mějte taky moc hezký. Nashledanou. Nashledanou.